Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Nešpor. Pan Karel Nešpor byl mým hostem před 12 lety, nebo kdy, moc rád na to vzpomínám. Probírali jsme smích, či co, že jo, spolu jsme dělali. Víte, co jste mi způsobil? Od té doby si lidi myslí, že nepiju nic jiného než jasmínový čaj. Jasmínový čaj, no. Ale my jsme spolu probírali ten váš zápas proti alkoholu a dostali jsme se k tomu smíchovému cvičení. Chtěl jsem se zeptat, pane doktore, jak to vypadá s tím chlastem dneska? Můj obor není chlast, ale střízlivost. Ano, já vím, ale... Střízlivost nakonec vždycky zvítězí. To vím. A já jsem člověk, který skoro nepije. Jenom když máte být mým hostem, tak na tu radost si dám panáka, ale jinak nepiju. Ne, ale tak alkoholismus je problém pořád, to je váš obor, že jo? Je to velmi perspektivní obor. Je perspektivní, no, to jsem chtěl vědět. A jak to vypadá teda proti tomu období, kdy jsme se viděli naposled? Když jsme se viděli naposled, no tak jsme to tak probírali jako takovou metlu lidstva, která je teda od pravěku, no ale kleslo to, zlepšilo se to, zhoršilo. A ta spotřeba se dlouhodobě drží kolem 10 litrů 100% olivu na obyvatele a rok, což je hodně. Což je hodně, takže... Promiňte, vy jste tak otočený na mě, že vás někteří diváci nemusí vidět, což by mě přišlo jako škoda. Byl byste tak laskav? Já jsem z profilu hezčí. Já myslím, že z toho druhýho, ale... Tak, dobře. No a teď už jako můžete mluvit, jak jste chtěl. Ne, takže 10 litrů čistého lihu na osobu na rok. Na rok, ano, je to. Pak to není tak hrozný 10 litrů, ne? Litr na měsíc, ani ne. To, když si to rozporcuju, tak to je každý den takový... No. Ale jsou lidi, co nepijou, takže to stoupá u těch, co pijou. Pochopitelně v těch statistikách jsou i lidi, kteří nepijou ze zdravotních důvodů, těhotné ženy a takový. Aha, jo, takže to je pravda, tak musíme to odečíst. No a do toho druhá věc je, že vy se věnujete ještě, jak byste to přesně nazval, józe, to víme, ale pak máte to druhý ještě? Čikung cvičím s oblibou. Jak se to jmenuje? Čikung. Čikung. Ano. To je čínský cvičení. A ano. Čche znamená energie a kung znamená práce s energií. Práce s energií. A já jsem viděl, že k tomu máte různý videa, to mě zaujalo, protože jsem si říkal, že s tím alkoholem to víceméně máme vyřešený. Prostě je potřeba, aby toho lidi nechali a ten váš vzkaz je, ať toho nechají. Ano. Přestaňte chlastat. Vážené dámy a pánové, něco vám důležitého řeknu. Střízlivost je výhodná. No. Tak, tím jsme odbyli alkoholismus. Teď se podíváme tady, dejte mi prosím vás video, a já jsem tam vybral pár takových kapitol, které mě zaujaly. Tohle to je, prosím vás, jak se to jmenuje, tohle je... Jak se směje solární panel. Jak se směje solární panel. A to mě velmi zaujalo, střízlivosti zdar, vy bez tohle... Tohle je co? Tohle je meeting anonymních žabáků. Meeting anonymních žabáků. Jestli chcete, můžeme si to zkusit naživo, žádný problém. Nepočkejte, nechte to, ať to slyšíme, dejte nám to víc na hlas. No a tohleto, dobře, tak to je vzkaz žabáka, nebo jak se to jmenuje. Teď tam máme další. Prosím vás, tohle mě přišlo ohromně důležitý. To je na prostatu a na paměť. To jsou jediné dvě věci, co mě trápí. Ale ukažte to cvičení, co tady je. A tohle je seriózní cvičení, to není teda legrácka.
kroužkem prstu masírujeme ne kostrč, protože to je vevnitř, ale její okolí. A je to dobré po dlouhém sezení, takže až skončí tohle povídání. Tak to můžeme zkusit, pojďte to. Já si to s váma rád udělám, protože... Vy říkáte, že to je na prostatu a na paměť. A podle toho mistra, který to učí Jaro. A tak běžte trošku vlevo, ať jsme jako cvičenci. Já budu tady a teďko mě jenom ukažte, jak to je. Kroužek si udělá. Kroužek a tady máte kostrč. Ano, to mám. Výborně. No, takže to okolí kostrče v mírném předklonu masírujeme. Kolem kostrče. Kolena pokrčené, bude to dokonalé. Výborně, výborně. Kdo mi to na vás řekl? Ano, skvělé, úžasné. To je výborný. A ještě... Každá žena nad 35 by to měla cvičit denně. Jsem se dočetl. A já nevěděl, že ženy mají prostatu. Ženy mají jiné... No ne, tohle píšete tam, že to je na prostatu a na paměť. No tak to víte, člověk myslí na sebe, ne teda něco na ostatní. No dobře, ale tak musím to dělat takhle, jak jste ukazoval. A třeba, že by tohle bylo na průdušky nebo tak. A takovýhle cvičení existuje, ale já bych vám vyřadil z provozu mikrofon. Ne, tak se zase posaďte, pane doktore, ale tohle mě zaujalo. To je smích na zvyšování sebevědomí. A máme k tomu poezii, vážené dámy a pánové. Střízlivý jsem hrdina, střízlivá má svačina. Na druhou stranu nemůžu, protože tady mám mikrofon. A ono tohle stačilo. No. Ale tohle, co jsme dělali, tak to je jako každý den ráno a večer, nebo jak často? No, určitě bych to dělal minimálně jednou denně, lépe dvakrát. Ale já to dělám, když dlouho sedím a prostě jsem takovej bolavej, takže by mi to rozproudilo energie v té oblasti. No ale tam říkáte, že to je na paměť a na prostatu. To neříkám já. Nebudu takhle ťukat na nic, jako. A... Podívejte, cvičte to dvakrát denně, 5 let a uvidíte. To je výborná rada. A kdyby nic, tak zavolám. Pan doktor Nešporno, je to na hovno, pane doktore. Akorát mám ruce jak lopaty a zadek mám holý kosti už jenom. No to pochybuju. No ne, ale tak vy se tomu věnujete, že to děláváte na YouTube, že si to můžou lidi podle toho cvičit. A teďko to vycházíte z nějakých předloh? Nebo? A tohle vyučuje jeden čínský mistr, který je v USA mnoho let a je to poměrně známý mistr a důvěryhodná osoba. Ovšem je tady háček, protože ty Číňani jsou takový vytrvalí, takže oni, jak říkáte, rádu minuturu, tak to prostě pro vytrvalé čínské cvičence málo. Že? Oni mají roztomilou zásadu, která by se měla zavést v našem zdravotnictví. Když je člověk zdravý, tak mu stačí cvičit 30 minut denně. Když je tak trochu mírně nemocný, tak to bych chtěl aspoň 1-2 hodiny. A když se teda jedná o něco vážného, no tak to minimálně 4 hodiny denně, že jo? Tak to se každý rozmyslí o nemocně. Ale... Promiňte, pane doktore, vy jste to malinko přešvih. Vy máte až moc dobrou náladu. Vy jste se předávkoval, hele. Co myslíte, že jsem v šatně dělal, že jo? Budu tam prostě... A co jste tam dělal? Dělal jsem se... Jo. Tak. Tak vy jste se tam předávkoval, protože vy jste tak nabuzený, že... Fyzickou aktivitou, ano. A někdy máte takovou pokleslou náladu trošku? Mám, no ale to potom cvičím, nebo dělám to takové. To já si vždycky rozmyslím, jestli mít špatnou náladu. A vy máte teda velký dar, že jste samozábavný. To je ohromně cenná vlastnost. To je vidět, co řekl, vy už skoro brečíte smíchy teďko. A vlastně si to rozpoutáte sám, to veselí. A když se sejde víc veselých lidí pohromadě, no tak samozřejmě to nesamo, že jo. Někde jsem čet, nebo to byl nějaký rozhovor s vámi, že jste někde byl ve městě a přišel k vám nějaký opilec a chtěl od vás cigaretu.
Jo, ne, to bylo jinak. To byla roztomilá historka, tu vám řeknu. Ale je velmi veselá. Veselá, poučná. Já dost často přednáším kolegům o mimoslovní komunikaci a o tom, jak jednat s lidmi, kteří jsou rozčilení nebo pod vlivem alkoholu. Tam je důležité hlídat si mimoslovní složku komunikace. No a já jsem čekal na zastávce autobusu a přišel ke mně nějaký středně opilý člověk a jako povídá, čau, jak je v cvokárně. Tak já jsem předvedu, podstoupil o dva kroky dozadu, abych zvětšil interpersonální vzdálenost. Ano. A potom hlasem sladším, než jakým k němu promlouvala jeho matka, jsem řekl, vy myslíte úctyhodnou instituci, kde pracuji, že však se tam brzy uvidíme. Příběh pokračuje. Dotyčný vnímá ten tón hlasu, nikoli teda mojí jízlivost, a jenom tak zabrblal, to je přece normální po práci se napít. Jsem pokýval hlavou s velkým pochopením, jsem řekl, to říkají všichni. No a potom jsem nastoupil do autobusu a ještě se mu dvojsmyslně zamával naschledanou. Ale já myslel to, jak od vás chtěl cigaretu nějaké. To byla jiná historka. Tuhle bombu jsem neznal ani, ale to s tou cigaretou. S tou cigaretou vám řeklu. A vracel jsem se kolem 8 hodiny domů. Se vracíte takhle pozdě večer domů, ne? Sám. Noční život. Tak. No a teďka jsem potkal... Sešel se psem? Ne, bez psa. Šel jsem se psem bez psa. A mě se začíná motat hlava, už je to dobrý. Přišel ke mně nějaký člověk o několik váhových kategorií vyšší než já. Povídá, nemáš cigáro? Já jsem mu řekl, že jsem nekuřák a chtěl jsem ho poučit o riziku kouření. Dobrý nápad večer. Individuum pravilo. Kecáš, dám ti do držky. I v takových situacích je třeba opravdu rychle zvětšit interpersonální vzdálenost, což jsem udělal z drodu. Ale vy furt s tou interpersonální vzdáleností, vy budete mluvit s lidmi jenom přes ulici za chvíli. Jestli máte dojem, asi do vás klidně šáhnu, no. Ne, ale... Do kulického tepla. No, ale tak vy nemáte to rád, alkohol ani kouření, nic z toho, co ničí zdraví, že jo? Já mám rád střízlivost. To je můj koníček. No, a vy poznáte, když někdo má třeba trochu jenom upito? Podívejte, já jsem chodící dechový analyzátor. A tohle je fantastická vlastně. To je zvaná nešporka, jako. Se sám rozesmějete nádherně. Abych se kdy nevčíhal. Ne, mě napadlo. To by bylo divný. Ne, ale počká. Tohle byl zabiják, počkáme, až se vysmějete. Vám nabíhají tady. Vy se smějete víc. Já jo. S váma já se odprásknu, jak s tím. A možná pojedem na kliniku oba. Já jsem si od vás nedržel interpersonální vzdálenost. A vlítlo to na mě. Já myslel, že třeba někdo může být střízlivý a působí na vás opile. Jste úplně usazený, chcete ubrousek? To se tak vychechtal. Já jsem v pohodě. Podívejte, abych hledal problémy, kde nejsou, to mě ani nenapadne, že jo? Protože je dost problémů, které existují a které potřeba řešit. Chcete říct ještě něco? Vážení přátelé, takže závěrečné slovo. Střízlivosti zdor! Karel Nešpor! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost.
A těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.